Tak paradoxně dneska máme spíš zprávy o tom, že když kanál La Manche, který je teďko za mnou, překračovali asi 4 lidi, včetně jednoho dítěte prý, tak se utopili. Já teda se přiznám, že tady fakt dokážou být hnusný dny, větrný, kdy vůbec se nedivím, že se překotí člun, ale tady je fakt klid, jo. Vidíte, že je tady klid, jak se může na tomhle jako někdo utopit. To je divný, ne? No tak to vlastně dneska poté, co v noci kolem půlnoci byl schválený takzvaný Rwanda Bill, tedy zákon o Rwandě, tak vlastně tohle to jsou zprávy. Plus BBC teda udělala takovou zprávu o tom, že dělá rozhovor s jedním už jakoby migrantem, který byl mimochodem do Rwandy deportovaný do Libye, která ale nebyla, do který byl deportovaný z nějaké evropské země, oni neřekli z jaké, což je teda taky zajímavé, což znamená, že vlastně Britové pouze vytváří skutečně asi nějaký precedens. Ovšem, jak jsem říkala, tak ty migranti vlastně v podstatě se počítá, že i když teď už jenom čeká ten zákon konečně po 2 letech martýriu, což je pořád ještě kratší než martýrium kolem Brexitu, tak čeká na podpis krále a poté, co bude podepsán, což by ale mělo být, já nevím, během krátké doby, to může být klidně hned, tak v podstatě vlastně potom během ani ne 2 týdnů by měl ten zákon nabýt platnosti, no ale prostě říká se, že víceméně technicky nejsou Britové připraveni, takže technicky se to typuje až tak na přelom června, července, že vzlétne první letadlo do Rwandy. Mě fascinuje, že poté, co 2 roky se probíhá legální bitva. Rishi Sunak už někdy od podzimu říká, že bude nula, prostě migrace na nulu. Tak oni nejsou technicky připraveni. Aby hned poté, co to král podepíše, se to mohlo uskutečnit. Co na to máte říct? To jsou takové vlastně zvláštnosti, které nevím, jak si vysvětlit. Znova, podívejte se. Já jsem se bála, že tady nebudu moc točit, protože tady bejvá hrozně vítr. A skoro prostě vám to odvane tu řeč doslova, že jo? A tady vidíte ty vlnky. Na tomhle se přece nemůže nic utopit. Jak se mohli ty migranti utopit dneska? Mi přijde divný. Jestli je někdo prostě schválně neto, aby se z toho vyvolala kauza, protože by bylo teda hodně zrůdný. Jinak ještě k té Rwandě, já jsem vlastně zapomněla říct jednu důležitou věc. Rishi Sunak totiž předpokládá samozřejmě, že lidé se rozčilují. Proč máme platit za to, jako kdybychom platili za vlastní lidi, které někam pošleme, budiš, ale my platíme za lidi, nebo my vlastně budeme platit za lidi, kteří k nám chtějí přijít a my je nepřijmeme. Něco jako by, kdyby k vám někdo chtěl přijít na návštěvu a vy jste řekli, no ale jako nemám úplně zrovna náladu nebo chuť, nebo mám dost práce, nebo potřebuji odpočívat. A my řekli, tak jo, tak oni k vám na návštěvu nepřijdou, ale zaplatíte za to, že půjdou někam jinam. Dobře, mohou to být lidé, abych to nezlehčila, mohou to být lidé v tísni, ano, ale prostě. A nebo třeba přijmete jedny lidi v tísni, pak další, pak už jich máte plný byt a řeknete, helejte, my už nemůžeme přijmout, už nemůžeme pomoct další. Vy řeknou, tak budete platit, když si takhle vymýšlíte. Oni už vám vylejzají všichni z balkonu, už tam nevejdete ani vy. Tak takhle nějak mi to připomíná tohle. No a Rishi Sunak teda předpokládá, že ale nebudou muset být ty platby, že vlastně bude to, ta Rwanda Bill bude to působit odstrašujícím dojmem. On to vlastně pořád opakuje, že když ti lidé budou vědět, že stejně je deportujou pryč, dokonce až někam do Rwandy, no tak si to rozmyslí, protože prostě nebudou dávat peníze těm pašerákům a postupovat riskantní cestu. No a zatím se zdá, že když Rwanda byl neprošel, tak na naprosto klidné moři, a zdůrazňuji, že byly fakt dny, jsou fakt dny, kdy to moře vypadá úplně jako děsivě. Dokonce teďko bylo období, kdy se psalo, že nemáte chodit, že se nemáte v Británii pohybovat na několik desítek metrů, pro jistotu třeba klidně i stovek. No stovek, to už jsem trošku dramatizovala, ale desítek metrů opravdu jakoby od pláže ani na kolonády kolem moře nechodit. Takže popravdě
popravdě řečeno, a to teďko není dneska zrovna, jo? Dneska to moře je úplnej mílius. Vy prostě vidíte, to jsou vlnky, chápejte? Jak se v tomhle někdo může utopit? Ale jako přírodní cestou podle mě není možný. Takže jedině lidský zavinění, nechápu. A ještě jako to jedno dítě v tom, jo? Je to takový divný, prostě ta zpráva, co dneska pobíhá tady. BBC teda pobíhá, abyste mě zase nebrali někteří na za slovo. No takže to je takové moje uvažování, jinak já doufám, že teda dřív než černu už nebudu muset o migrantech mluvit, protože já to téma moc nemám ráda, nebo tě depresivní většinou s tím nic člověk neudělá a respektive politici s tím musí něco dělat, od toho tady jsou, no a činí jak činí, no, tak uvidíme. Je škoda, že místo abychom řešili nějaké jakoby opravdu zásadní věci, které musíme řešit v našich komunitách, v našich zemích, společenstvích, tak vlastně místo toho řešíme vlastně jakoby problémy, které bohužel my jsme třeba nezavinili. Tak Británie si v těch koloních zavinila, to zase jako musíme přiznat, ale jako my třeba Češi nebo vnitrozemský stát je dost těžko, že? Takže to je jenom takové moje zamyšlení tady takhle. Mějte se hezky. Od kanálu La Manche, Janina z Londýna. A už mi zase budou psát trolové, že vypadám jak čarodejnice. Přísám, že když jsem vyšla, tak mi vypadala normálně, ale on tady mrholí teda, to je pravda. Se nefouká nějak moc vítr, no teď zrovna začal schválnět, jo, aby to vypadalo, že fouká. Ale to je fakt nic. Tak jo, hezky. Já fakt vypadám jak čarodejnice. Ty jo. No, aspoň se pobaví trolové. Tak se mějte hezky, nezapomeňte mi napsat, že mám ještě špatné obočí, zuby a kde si to si. Krásný den. Mějte se hezky, zdraví vás tady Janina od kanálu La Manche.